Jo, nový kůl jsme neviděli pátek. Co chceš, A mám? mají ho plný. Oh ne, to jsem vypila. Koukej, 4 bottles. 2 days. Co chceš? Co máš otevřený? Chceš víno? Chceš apple juice? Chceš něco? No, apple juice nechci. Dej na tu plínu, ale tam. Ona teďka pila a teďka se trochu... Tak to chvilku trvá, ne? Za chvilku. Ona tam chodí sama. No, pojď se vyčutat. O, do Maria! Můžeš ty se těšná už teď. Ale musíš jí to ukázat. Tak tam udělej bobek ty a ona tam půjde taky. Ona říká, že bys to nehlídal. No jo. Koukej to břícho. Vidíš, jak je brinklý, tak trošičku. To bude líbit.